Squeeze it. Říkám, mě to sere, že vždycky... Tady vole, Jirášek Petr chtěl za námi. že vždycky, když to restartujem, vole, tak já kámo musím vždycky vypnout Fortnite, aby jsem to načetla. Já dostanu zelenou, on jede 99 motorů a Erik Okay. oranžovou. Ace is stable. Watch this. To mi uvěříš, Kámo, co? ne. Ne. Afrika nemá důvěru. Jen to kolím, čo? Kolím mu to, pojď. Tak ty vole, to není možný. Ale já tomu docela věřím, ty vole. Fresi už Dělej, to koň bylo, nikoli. Fresi už to bylo 6, aceů. O, tak fuck. Já jsem to čekal, protože já neměl žádný. Já měl 4. Koukejte do No já očí. 0. Dobrý. Já vím. Věřím. Jo? Trust me, brother. Blood, koukni se mi do očí, trust me. A my co? No, to mi nevěřím. No, co říkám? Já jsem měl... Já jsem měl 3 ESO. Ty vole, Ace. To je zase Jsem Ace, se všichni jo. díváte na karty. Borci, co když mám teďka 4 ESO? Tak to ti nevěřím. Věříš mi nebo ne? Ty vole, já mu to nevěřím. Erik, koukni mi do očí. Ne. Koukni mi hnedka do očí. Kouká do mě. Já koukám na Ne. mě. 4 nemůžu. Ani plíču. Ne, Lže, kámo, není lže. to prvý. Počkej, ne, kámo, nelže. Eriku, jestli máš, tak to není prvý. To je 99, vole. Kolni... No, kolni mu to. Petře. Vole, já už mu to nevěřím. Borci, já jsem měl 3 ESO a 1 Joker. To vždycky já. Ty vole. Kámo, víš, já jsem neměl ani jedno a ta první karta byla blbý. Ale mám krále, nevadí, co? No, Ty cap. vole, ne. Ty pič. Please kill him, please kill him. Do it, Pokud do nezabiješ si it. tady. Bez toho. Ale jenom trošičku krve z toho. Já ji nemám. Petře, Nevadí. uvidíme. Koukni mi do očí a řekni, že nedostanu, volem. Strike. Věříš mi to? Ne. Do prdele. Mě to měl hodit 3, ale nemohl. To měl to na krkačku. Ne? Díky. Ne. King Stable? Tomu věřím. Ani píču. Teď jestli ti to věří, Erik. Jo, Erik, jo, já mu taky, jako jsem hodil jednoho. Kvůli vždycky musím mít, ne? No, tak. A já, Fuck. Ne. To je možný. dělej kolni. Tak dělej kolni. Jo, já to nechci. Nejli to. Tak. Můžeš píčo. To já tam hodím ještě. Já jsem... Ty moje první byly úplně lež. Toto bylo lež. Ohledáváš. Já chci pnout Aedrovej. Joker a Ace. Já čekám, já mám chuť zvolit vždycky kolnout Erika. Ale já vím, že Vždycky to hodím ty nebude. pravý karty. Debil. Já jsem na X místo Ečka, já jsem teprve na místo X Ečka. Když jsi to mohl spíst. Mordy, to máš od sebe ani netřeba do pič. A ty už ty Já mám zabijou, Petře ještě další 2 kingy, kdyby jsi ptal. Já jsem použil 2 kingy plus Joker. Ne? We tired of playing with your ass. Today your ass is gonna die. Say goodnight, motherfucker. Jo, ty No, konečně pič. to zabili. No tak to. Já mu to nevěřím. No já jsem mu to nevěřím. Já mu to věřím. Eriku, Erik, šachce. No. nebuď No, debil. nož tam je. No tak. Nekoluj to. No. Tomu koloni, vole. No to chceš, Tak to nebyly. chceš prd. Ty první byly fejkový. Řeknu ti, všechny moje karty byly pravý. Moje taky. Ty první byly fejkový. Počít, co? No to pojď na rovinu. Jak je možný, že všichni si to... Takže on jediný, kdo lhal, byl Erik. Ne, já jsem byl lhal. Z začátku, kam všechno bylo fejkový. Ty jsi mrd. Ty čurák. Jo. Ojla bro. And like we all, hey, everybody know ain't no party like a Diddy party, so. Yeah, that's what's up. Yeah. Yes, sir. OK, daddy. Nigga, what? Nigga, what? Nigga, what? Chceš to Ok, říct, co chceš to? to?
Do it. Ty piče. Wanna do it, bitch? Jo. Tak to udělej. Alright. A ty lidi se neponaučej. A už to... Squeezed it. Kámo, ani ne, Eriku? nemůže. Kolni to, dělej, kolni to. Jo, je to fake, stop. Tak tohle byl fake. To moje karty byly pravý. Moje karty byly pravý. Moje karty byly Jerry. Nebo Už ho zabijte. Ty pičo. Dropneš trojku. Panic save. Kámo, to nemůže být pravý, podruhý to nemá. A on tam je může, lež. já mu to docela věřím. Já ne. Kolni to, Eriku, dělej. Tak ne. Tak, moje. vůbec tomu nemůžeš věřit, ale. Tak jsem mrtvý. No co říkám, pičo. Tyhle proč vždycky? Já tam hodím 6 bomb. Radši nevíš, že je to lež, z začátku vždycky lžu, ale to je... Já tam hodím 6 bomb, koukejte. Když se budeme mít jokery a královny, já jim rozbiju hubu. Kámo, Nekoluj ty koko. Debil. já mám nutkání hrozný. Ty máš nutkání, ale věříš mi to? Kolni mu to ty kundo. Jo. Ale No co říkám. Zabij se. Celkem... dobrý. No, milka. Jak dělá ten meme z toho. To fituje. Star Wars. To Ne, fituje. ne, ne. Aha, aha. Jsi králem. Tak tohle mu nevěřím. Debil. Mhm. No ty pičo, mu... Jsem mrtvý. Tak ne. Ty pičo. Já mu to nevěřím. No co říkám. Ej vole, kurva, jdi se zabít. Fuck you. No, konečně. Stan, Cap. jsem borec. To já už jsem úplně pod stolem, kurču na mě. No a ty jsi dostal jeden náboj a zabil. Já dostal jeden náboj, vole. Podívej se na 5, na však dostal 4. Borci, Co taky dostal náboj? Kámo. borci, jsem prostě ten nejlepší z vás.